nedokážu, protože vlastně díky internetu třeba sleduju doma svého psa, co dělá. A celá rodina ho vlastně takhle hlídáme díky internetu. A hlavně jsem ve spojení se všemi přáteli, kteří třeba žijou v zahraničí nebo někde na konci republiky. Takže proto bych si ten život bez toho nedokázala představit. Tak líbí se mi, že vlastně mi to všechno dokáže propojit, jak doma všechno zařízení, tak že mě to může i třeba teď ponořit do virtuální reality, ve které právě teď se nacházím.